Pane Vrbo, z Plzně nakonec odjíždíte bez bodu. Dá se najít jeden zlomový bod toho utkání? Tak já si myslím, že zlomový byly dva, a to byly první dvě branky. Obě dvě branky byly ze standardních situací a my jsme to neuhlídali. Jestli tam předtím byl offside, nebyl offside, to já nedokážu posoudit, to asi spíš je na to, aby se na to pořádně podíval. Ale zlomový bylo určitě to, že jsme neuhráli dvě standardní situace a pak už samozřejmě byla Plzeň silnější na míči a ukázala tu svoji kvalitu, ale pro nás samozřejmě jsme tady chtěli ukázat možná nedobrý fotbal, ale Plzeň byla lepší a zaslouženě vyhrála, prostě to tak je. Plzeň je ze standardek nebezpečná v podstatě celou sezonu. V čem je vlastně nejnebezpečnější? Tak zaprvé mají hráče, kteří to dokážou kopnout vlastně do prostoru, do kterých to chcou kopat. A za druhé, pokud v té defenzivě prostě naši hráči neulidají ty svoje, na které prostě jsou připraveni, no tak je to špatně. No a pak je to samozřejmě o kvalitě, kterou kopací technika, náběh a tak dále. To jsou prostě věci, které mají nacvičené a vyšlo jim to. Vy jste dodnes v základu prostor Koviničovi. Přišlo mi, že v prvním poločase jste ho hodně řídil z hlediska pressingu. Tak jak jste byl spokojen s jeho výkonem? Tak, já jsem byl samozřejmě zklamaný, že jsme prohráli, já tady jednotlivce moc nějak hodnotit nechci, samozřejmě se snažil, ale ta kvalita byla prostě dneska na straně Plzně, to je realita. Děkuju za hodnocení. No, mějte se.